Vítám vás v Hluboravském kurzu. Já jsem Zdeněk Hájek. V současné době již několik let dělám předsedu mykologického klubu v Plzni, kde pořádáme různé výstavy, poradny hub a scházíme se, chodíme rovněž na vycházky do přírody. Hubám se věnuji, dá se říct, téměř 50 let a při vzpomínkách na moje začátky se mi objevují takové chvilky, kdy jsem tápal, chtěl jsem se něco naučit, nebylo kde, takže zpočátku jsem se učil od rodičů, potom jsem navštívil nějaké ty výstavy hub, postupně jsem se dal do tehdy Československé vědecké společnosti a Československé mykologické společnosti a spolupracoval jsem i s profesionály v Národním muzeu Praha. Jezdil jsem na celoroční výstavy a hlavně na exkurzní semináře, takže za tu dobu jsem se postupně naučil, dá se říci, mnoho z mykologie. Vás do neplacené části kurzu, ve kterém se dozvíte spoustu zajímavých věcí z oblasti mykologie.